Ahoj, já jsem Průduška. Ahoj, já jsem Ledvinka a my jsme se v rámci DITMŠ rozhodli natočit dokument o znečištění prostředí v Plzni. Přesně tak. Jak si můžete všimnout, tak dnes je celá Plzeň zahalena smogovým oblakem. Je to opravdu smutné. Co to je? Co to je? Kde? Co to je? Co to je? To je zebra. To snad není možné. Co tu dělá zebra? Co To dělá snad zebra v ne. Plzni? Přece tuto zebru nemůžeme nechat v tuto znečištěném prostředí. Prudy, jdi za ní. Já to zkusím. Musíme vyplašit. Pš. Je to zebra, je určitě plachá. Yes. Jsme ukázali celou Plzeň. A tak moc jsme si ji oblíbili, že jsme se rozhodli, že ji vezmeme k nám do třídy učitelství na mateřských školách a snad si to bude